Přátelé, já vás zdravím u dnešního videa. Podívejte se, máme nabaleno a odjíždíme, ale my nejedeme ještě na dovolenou, jedeme jenom na víkend pryč, nebo teda dneska už je sobota, takže to bude takový zkrácený trošku víkend, většinou se říká prodloužený víkend, no my jedeme na zkrácený víkend. Chtěli jsme si udělat nějaký výlet na kolech a projet si zase jinou část cyklostezky, než co máme tady a co známe. No a tady u nás je místo, kterému se říká Balaton. A je to teda v Novém Hrozenkově. Tady máte krásnou fotku. Docela to vypadá jako bystřička, kam jezdíme. Budeme ubytovaní v kulturním domě, nebo jak se to, společenský dům se to jmenuje. Není to teda v Novém Hrozenkově, tam, kde je ten Balaton, ale je to v Halenkově. No a je to teda lidový dům, tak lidový dům Halenkov. Pro mě bylo důležité, jestli si sebou můžeme přivést kola. A pán mi odepsal, protože jsem to vlastně se dívala přes booking.com. Pán mi odepsal, že určitě můžeme, že nám kola uskladní, schovají, takže sebou bereme i kola. V tašce mám kreťasy, tričko, nic víc si neberu a teda tenisky. Jedu v tomhle, ale jinak mám na převlečení jenom jedno oblečení. Jeden prostě na jeden den, jo? Takže pojedete s náma. Tak přijíždíme. Halenkov. Máme 380 metrů ubytování. Tak přátelé, lidový dům. Tady jsme a tady jsme ubytovaní. Tady je lidový dům. Tady je naše ubytování. Máme klíč 106. Tady my jsme, dívej, úplně. A jsme tady. Je to hezké. Yeah. Oh, smells nice here, yeah? Tak podívejte na to. Cpik. Ještě se podíváme tady. A tady je koupelka. No, takže my se tady budeme mít jako králové na tu noc. Teďka jdeme pro kola, můžeme si je dát dolů. Ukázal nám pán místnost tam do baru. A tady. Tak. Nic, já tady nechám batoh a půjdeme odnést kola. A už jsme se tady trošku zabydleli, jestli se to tak dá říct. Tady je pár věcí, tohle je všecko, co jsme sebou vzali, jo. Takže já jsem si vzala pro jistotu jednu mikinu. Adámek má tady mikinu a má tady dlouhé šustiákové, takové ty sportovní sovčelky, kdyby náhodou. Má tady jedno tričko, jedny kraťásky, no a já tady mám ten tank top, potom tady mám plavky, no a potom jsem si sebou vzala teda snacks, mám tady dvoje, jedny mám na sobě a pak mám ještě obě kalhotky sebou, protože já teda používám tady ty kalhotky snacks i před mými dny, protože se nemusím bát toho, že nahoru tam něco proběhne, však víte, jsme jenom ženské, nebo jsme ženské a myslím si, že to patří k nám a není za co se stydět, prostě tady tak o tom veřejně mluvit. Takže já jsem si sebou nabalila vlastně dvoje, jedny mám na sobě. Já mám tyhle, nevím jak se jmenují, já vám nechám tady, nebo vám nechávám už poslední dobou vždycky odkazy tady dole v popisku pod videem, vlastně na ty typy, které já mám. A tyhle jsou právě takové vyšší, to jde vidět. A právě jsou super v tom, že když máte před těmi svými dny nafouklé břicho, jo, což já mám. Nevím, jestli to jde vidět teď, protože to jsou tmavé šaty, ale i já to jako vidím, já myslím, že to vidíte. Tak když si dáte tyhle kalhotky, tak ono to tak pěkně, prostě cítíte se líp, jo? Tyhle, co mám teď na sobě, vidíte to, tak ony vypadají jak takové ty kraťásky ze Spartakiády, tak já jim říkám, jo, Spartakiádové. A jsou super, oni jsou pohodlné, v podstatě ani nevím o tom, že mám na sobě takovéto kalhotky s tou vycpávkou, protože vlastně, že jo, ta vycpávka je tady. Taková, prostě to vidíte, ono to jde blbě vidět, protože to je takové jako světlo. A fakticky je to super. Mám ty, které mají 4 kapičky, mám L velikost. A samozřejmě na ty začátky nebo před menstruací nemusíte mít tady ty 4 kapičky, ale já je nosím tak, jak tak, protože většinou mám silnou a záleží na tom teda, jaké je období, jestli jsem hodně aktivní nebo nejsem, protože třeba když jsme měli vždycky takové to stěhování, jo, a mluvila jsem o tom vlastně dneska na Instagramu, když jsme se stěhovali, nebo to bylo takové stresové období, tak ta moje menstruace nebyla tak silná. Ale potom, když se to tělo uklidnilo a nebyla tam ten stres tak moc, tak prostě jsem kolikrát měla fakt strašně silnou menstruaci. Samozřejmě, že když zadáte při nákupu kód My Irish Life 15, tak máte 15% slevu, a to i na množstevní slevy, takže
ještě dostanete slevu i na slevy. No, tak je to super. Pokud na nima uvažujete, tak si myslím, že zkuste. Samozřejmě, že ne každého to je šálek kávy, jo, to je se vším tak. Mně osobně můžu říct, že vyhovují. Já se jdu převléct a já myslím, že bychom mohli vyrazit, jo, protože je 14.23. Vypadalo to tam, že se tam trošku jak všichni čertí honí na té obloze. A jdu si spravit vlasy, protože teď budu mít helmu přilbu. Tak samozřejmě, že ten můj drcek nahoře to nemůžu mít. Tak si to dám dolů. I když teda já mám nejradši vždycky ten svůj drcek, no, v tom se cítím nejlíp. Já jsem si ty vlasy i několikrát přes týden lakovala, takže to taky samozřejmě přispívá k tomu, že se mi víc zmastí, vidíte, jak já tu mám jak helmu. Jinak, když si je nelakuju, tak jsou v pohodě, jo, ale... Nemám ještě jednu sponku. Jsem brala sponky. Tohle jdeme. Vytáhneme kola. Tam máme auto zaparkované, vidíte ho. Takže jdeme. Jdeme oddělávat kola. A půjdeme na to. Já si myslím, že je to tak 7 kilometrů, jo, ta cesta. Takže nastavíme to a pojedeme. Ještě se musím jít zeptat pána, který nás tady přijímal, tak pro klíč, protože on nám dá klíč tady z boku, jsou dveře v té budově komunitní a tam vlastně můžeme večer přijít zpátky. Protože neplánujeme, že bychom tady byli před 8 hodinou. On se mě ptal, jestli myslím, že tady budeme do 8, kdy se vlastně zavírá restaurace. A nechci, aby jsme tam měli nějaký takový čas, že se musíme vrátit, takže nám půjdu pro klíč, aby jsme se mohli dostat tady i později třeba. Jsme na cestě, máme před sebou teď 5,9 kilometrů a já vás otočím třeba na zpáteční cestě, nebo až budeme přijíždět tam, protože teďka si to chci užít a pak na té zpáteční cestě si to užijete i vy. Je to hezké. A tady je takový jako spát. Vodopád. It's really nice. Tak jsme na místě, jako první jsme si tady vzali pivko, máme teda každý i džusik. Přátelé, já vám to ukážu, až se občerstvíme, ještě budeme mít hranolky a půjdeme tam někde dozadu, protože tady je více lidí a tam zrovna není skoro nikdo. Objíždíme si to, všude tady jsou záchody, tady máte jednu boudu, tam vzadu je další bouda. No a jedeme dál. Tak tady půjdeme. Ale je to teplé. To je teplé jak kafe. No, tak klidně to vyzkoušej. No bezva. Ale vodička je čistá tady. Je čistá, no. Měli jsme si vzít sebou tu masku. Jak je to, Jady? Dobré. Tam je ta skluzavka. No a párkrát z ní lidi sjížděli. A my se pomalinku balíme. Podívejte, už se to tady vylidňuje. Kolik je hodin? 17.27. Takže pomalinku už to balíme i my. Chceme se ještě podívat dozadu, tam jako směrem do Velkých Karlovic. Ale ne zase moc daleko, protože tady vlastně to bylo 7 kilometrů. 7 nebo 6, myslím. Takže nás to čeká ještě nazpátek. Je to taková pohodová trasa, takže jo, nemusíte se pát, kdybyste tady jeli s dětma na kolech, tak je to úplně super. Líbilo se nám to velmi, není to nějak do kopce, jenom takový mírný kopeček. No, ale teďka vám ukážu po cestě ty krásy. Nechám si vás takhle vytáhle, abyste to všecko viděli. A tak, no zítra tady asi půjdeme znova. Šli bychom tady zítra? Jo? Protože já bych se ráda vykoupala, no. Takže prozatím se tady loučíme s tím místem. A přesně jak jsem tušila, jo, tak jsem právě dostala své dny. Takže ještě, že mám snacks na sobě. Velké Karlovice jsou 5 kilometrů. Trasa, kolo, no 6,3. Tak. So, we have to go back, yeah.
půjdeme tady do Světnice. Tam jsme nikdy ještě nebyli. Pola a dáme užili. Tak jedeme. Začínají se tady honit mraky nad náma. Vidíte, jaká je tma. Tak se trošku obávám toho, že možná ta Světnica bude naše poslední zastávka. Protože nechceme, aby nás zastihla nějaká bouřka, že jo? Tak a vidím, že tady už jsme. Ještě budeme sedět venku. Pivo Pet Valášek. Tady jsou nějaké vína. Zjím si to tady. Jo, ty vlastně nemáš, že? Takže moje chutná naprosto skvěle. Tady ta bubblegum, to jsem ještě neměla. Chutná to fakt jak žvíkačka. Tady ta je super, ta karamelová. Vrátili jsme se zpátky z projíždky. Jak vidíte, tak jsem dopadla následovně. Já jsem přepadla přes kolo a ještě, že mám tu přilbu, protože jsem fakt praskla plně hlavou do betonu nebo do cesty. Mám teda naraženou asi tady ruku, jo. Pálí to. Není to, že by to moc bolelo. Tady mám nějaké taky. No a bolí mě prostředník a tady to, jo. A ta huba, vidíte to, že to je jako kafe, takže já se jdu umývat. Pošel pro krabičku první pomoci do auta. No, nemyslím si, že půjdeme ráno na snídaní. Takže tak, moje nové hodinky, které jsem si koupila za peníze, co jsem dostala na narozeniny, mám celé poškrabané, takže nádhera, jo. Ale jako mohlo to být horší, ještě mám naražené koleno, jo, tady. Ale tak, já jsem si myslela, že to je horší ten ksicht. Čas měla pocit, že mě valí ta krev všude. Akorát ten red se obávám, že mi do rána nateče ještě tak třikrát víc. Takže i takové dny jsou. Já si jdu umýt tady ten ksicht a pak uvidím, ano. Že když tady se dá krev, tak to nevadí. A teda mám štěstí, že jsem si nevybila zuby, protože já jsem fakt jako trefila tu hlavou i do rtu. Proto mám ten red takto natekuji, že? To bylo první, co jsem zkoušela, jestli mám všechny zuby. Natáčela, ale prostě protože natáčím vlogy, tak chci mít zaznamenané i tady ty hnusy. Chci to mít zdokumentované, tak to natáčím. Co tady je? Ježiši. Půjdu na dovolenou, budu vypadat jak kripl. Tak to je opravdu vtipné. To bude vzpomínka na naši první společnou dovolenou u moře. Tak jako pokud mě to nebude bolet, bude to jenom natekle, tak mi to nevadí, ale... A mě by to nebolelo. No to vypadá... Jako nevypadá... Já jsem fakt čekala, že bude horší, jo. Tady ruka už mi nateká. Já jsem jenom dodřena, to je v pohodě. No, tady toto. Jako, tady je dobré světlo, u toho to já tak nevidím. What am I supposed to do with this?
Like there? Yeah, south, yeah. That's it. Oh. Yeah. It burns. Yeah. Yeah, it's gonna sting like that. Yeah. Okay. I'll help clean it up, okay? I think it's because... It's a friction broken. Can you tell me what do we have here? The bottom one. So, okay. No, I have here. Yeah, you have down there. Just to clean it properly, okay? What are you doing? Okay. Nice. I'm being sure my family can't go to it more. Hold up there until you can. Just to show you off a little bit, okay? Alright. And then I'll prepare the dresses, okay? Do you want to come and put a bandage on it, just to keep it safe? No, I don't have to. It's not. I'll tell you, you'd be better off, like, you know? But I want it to breathe. I don't want it to be covered. So. Did you watch that one episode? No. Okay. No, I don't do anything. It's not too wet. I thought it would be worse. I thought this whole far, I thought here, I will have like blood everywhere. Se cítím líp, myslím si, že i vypadám líp, když odečtete tady to na té puse. Pošel pro pizzu, objednávali jsme, takže budou dvě pizzy, doufám, že to budu moc sníst nějak. A dámek má hranolky a burger, že? No a tak, takže... takže jako... Teďka budeme tady odpočívat a chlapci říkali, že potom udělají rekonstrukci mého pádu, jo? Samozřejmě sranda musí být, ale takže... Ale to byl taťkův nápad, ne můj. Jo, takže potom se tady zrekonstruuje pád. Ale už je mi dobře, jako jo, tady mám nafouknuté rty, jak kdyby nevím co. A vlastně jsem si kousla i tady, což jsem ani nezaznamenala. Ale hlavně, že mě nevypadlo, nebo se neuštípl, neulomil žádný zub. Baterka, jak ti to dám na nabíječku, jo? My se teďka tady díváme na telku, zapli jsme si, no a za chvilku přijde jídlo. Tady má Adamek burger, vypadá fakt dobře jako pro děcka, to je burger. Tady má hranolky, díváme se, no podívej se na to, to je tvoje večeře parádní. Tady první pizza, nevíme koho bude. A to má Paul. Vypadá very nice. Cool. It's yours. Yeah. Tady bude moje, měla by být s mletým masem. Dívej, mám masové kuličky. Nice. Jaskis. Paul mě jde opečovávat. Nebo teda lépe řečeno, jde mi to zalepit tu moji hubu. Jsem si dělala srandu, že... A tady jo, mám jít. Look, I have even here and I didn't know that. How it got there? It's corner of my mouth. A tady, já bych měla nevyspalé, takové kruhy pod očima, ale tady to má taky škrábané. Nice red though, it's not like, you know. Looks great, the camera doesn't. Yeah. Can you hold it? Yeah. You know what, I'm worried this will stick to the thing. Don't brush it too much. Off, is it? Yeah, it's not sticking
Hello. Don't press it too hard. Jaké by se kali? I'm not sure if this is going to work or not. Just to protect her from the... Yeah. With that Czechoslovakian mustache. And a beard, look. And a beard. Okay. I'll help you in a second, okay? Alright, let's go. Takže... Tak to... Do get back up, okay? Yeah. Takže takto krásně já vypadám, jo? To opravdu je no comment. Jestli to půjde se napít. Jo, dobré. Vypadám jako starý pán. Vypadám jak starý pán, no vidíš, já mám halloweenskou masku. Dobré ráno, pošel pro kafe. Máme teďka 9:15 nebo 9:20, tady se gala checkout v 10. Já mám doma propolis, tak si myslím, že by to mělo pomoct, ale už se to začíná hojit, jo, už je to lepší. Jako jediné, co teda je novinka, tak mě natekl tady ten prostředníček. Vidíte, jak to tam mám fialové. A to mě bolelo už včera tak lehce, takže jsem viděla, že něco se děje. Ale zlomené to není, mám to spíš naražené jenom, no. Takže tak, se těším, až půl donese to kafe. Opravdu na snídaní s tímto ksichtem nejdu. A potom on půjde udělat check-out. Já nechci nikoho vidět. Mám tady snídaní, takže my jdeme na to. Dobrou chuť.